Takže milé dámy, milí pánové, milí příznivci společnosti Skyworld Community, možná se malinko divíte, že nejsem pan Milan Trčka, asi jste čekali dnes prezentaci a webinář regionálního kurátora. Takže zpočátku bych ho ráda omluvila, protože se mu protáhlo jednání, protáhla se mu důležitá schůzka. Takže jsem narychlo zaběhla, převzala jsem štafetu, tak věřím, že i společně si ten čas strávený pro Skyworld Community užijeme, že pro vás bude nějakým způsobem přínosný. A jsem moc ráda, Silvi, ahoj, krásný večer vám všem. Jak vidím, slyšíte mě, vidíte mě, to je základ úspěchu, aby to dneska k něčemu bylo. Takže děkuji za to, že jste si našli čas. Chtěla bych říct, pokud budete mít jakýkoliv dotaz nebo máte jakýkoliv dotaz, můžete mi psát do chatu, určitě na něj občas kouknu a můžeme spolu takto komunikovat na dálku. Takže já vás ještě jednou vítám dnes tedy u základní prezentace společnosti Skyworld Community. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a ve společnosti Skyworld Community působím od září 2016. Musím říct, že od toho roku 2016 se změnila opravdu velká spousta věcí a velká spousta práce byla ve společnosti udělána. Mohu to říct, protože opravdu vlastně od toho září již nedělám žádné jiné aktivity, nemám a opravdu se plně věnuji jenom vlastně projektu, který má tu možnost změnit svět, který má ten potenciál ovládnout nebo získat 50% světového trhu v dopravě. Vidíte tady na mě telefon, vidíte tady na mě mailovou adresu. Pokud by si někdo přál třeba i konzultovat záležitosti Skyworld Community osobně, nevidím v tom problém. Naopak uvítám každý hovor a vlastně o tom, že si můžeme povídat o věci, která nás všechny společně přibližuje k cíli, to vždycky vítám. Takže budeme si dnes povídat o novém druhu dopravy, o druhu, který je výjimečný, který nemá ve světě obdoby a je to vlastně nadzemní druh dopravy, který chystá společnost Skyworld Community a projekt Skyway. Vy tady na tom obrázku jasně vidíte, v čem se liší doprava, kterou se všichni společnými silami snažíme opravdu dostat na světový trh. A liší se zejména tím, že není nebezpečná pro chodce, není nebezpečná pro zvířata, není nebezpečná ani pro vozidla, která projíždějí na pozemních komunikacích. Naše doprava je vyvedena, jak už jsem říkala, do druhé úrovně. Jezdí po kolejnicích, ve kterých jsou napjaté nebo předpjaté struny a jejich provoz je naprosto hladký, ekologický, nehlučný, plynulý a vlastně celá tato doprava je hlavně bezpečná. Je bezpečná, jak už jsem říkala, jak pro člověka, tak pro celou planetu. A oproti dopravě, kterou známe dnes a kterou tady vidíte na obrázku, který jsem sem dala, je to už na první pohled úplně o něčem jiném. Možná se každý z vás zamýšlel nad tím, v jaké žijeme době a o tom, jak je stále nebezpečnější kamkoliv cestovat, ať je to 5 minut do práce nebo 2 hodiny do Prahy. Vždycky, když vstoupíme na silnici, nějakým způsobem riskujeme život nebo zdraví. To je jedna věc. Určitě jste si všimli i toho, že se nám rapidně zhoršuje životní prostředí, že my lidé si ho ničíme s plodinami, výfukovými plyny, že si ho ničíme tím, že vlastně půdu, která nám byla dána k dispozici, abychom se o ní starali, abychom z ní byli živi, zabetonováváme tisícemi tun asfaltu, betonu a zkrátka a dobře, planeta je v tuhle chvíli nemocná, bije na poplach, jsme možná v čase za 5 minut 12 a možná právě proto je dobré si uvědomit, že to načasování, kdy naše doprava má vstoupit na světový trh, je opravdu ideální a je to právě teď.
Víme o tom, že silniční doprava nám znečišťuje to životní prostředí asi nejvíc z toho, co zatím známe, ať je to letecká, lodní, ať jsou to automobily, železnice. Ta produkce emisí je neskutečně veliká. Lidé žijící ve velkých městech, ve velkých aglomeracích by nám o tom mohli povídat. My, kteří žijeme v České republice, to možná ještě tolik nevnímáme, pokud nebydlíme přímo u nějaké dálnice nebo u nějakého hlavního silničního tahu. Nám se ještě krásně dýchá, nám tady v Podkrkonoší tuplem, tady jsou louky, lesy, je to ještě fajn. Ale otázka zní, jak dlouho by nám ta situace takto vydržela, pokud by se něco zásadního nezměnilo ve společnosti a ve vnímání lidí a v tom přístupu vlastně, jak se máme chovat, jak si máme vážit toho, co zatím máme. Ti lidé na obrázku, na které se právě teďka díváte, ti už to tak jednoduché nemají a já jsem přesvědčená o tom, že nikdo z nás by nechtěl být v jejich kůži a nosit ty roušky, které tam vidíte každý den. Neumím si představit děti, jak se jim v tom dýchá, jak si v tomto mohou hrát. Právě proto vlastně přichází společnost nebo projekt Skyway, který nám nespadl jen tak z nebe. Není to, že se udělá takhle a vznikne nová doprava. Ale já už jsem o tom několikrát mluvila, asi se budu trošičku opakovat, ale je to důležité říci. Za projektem stojí vědec, vynálezce, který má tu myšlenku o zdravění planety v hlavě už déle než 40 let. A opravdu to všechno promýšlel ze všech stran, musel najít cestičky, jak se dostat na trh, jak vyrobit prototyp toho vozidla, jak udělat tratě, získat pozemky a tak dále. A nebyla to jednoduchá cesta. Vlastně, jak jsem říkala, ta myšlenka vznikla už v roce 1978 a zkoušely se různé pokusy, jak se dostat na světlo světa. A v roce 2014 se stala velice důležitá věc pro všechny nás, kteří ten projekt podporujeme. V roce 2014 byl zahájen startup naší společnosti, takzvaný crowdfunding, tedy lidové investování, a byla dána možnost všem lidem na celém světě podpořit myšlenku vlastně pana Juneckého a bylo jim za to nabídnuto stát se součástí toho velkého, velkého projektu. Každý člověk, který do projektu vstupuje a vlastně poskytuje své finanční prostředky na to, aby se mohly ty práce uskutečnit, abychom mohli pokračovat, tak každý získává vlastně určitý podíl na majetku společnosti, jak současném, tak i budoucím, a získává vlastně v tuhle chvíli uzavřené startupové podíly. Samozřejmě, kdo vstoupil ze začátku v tom roce 2014, kdy ještě neexistovalo hmatatelně vůbec nic, musel mít větší důvěru nebo musel být malinko odvážnější, než jsme my dnes, kdy už je vlastně 95% veškeré práce za námi. Samozřejmě ti lidé, kteří vstupovali hned na počátku startupu, získávali větší diskonty, získali větší podíly za stejné částky vložené, než je tomu dnes. A to je zkrátka dobře běžné u všech startupů. Náš startup byl rozdělen do 15 etap s tím, že 13 etap již máme úspěšně za sebou. Dneska jsme ve 14. etapě a blížíme se, zbývá nám tedy už jedna jediná poslední k tomu, abychom mohli startup ukončit a abychom mohli vstoupit na nějaký veřejný trh a začít kapitalizovat naše vložené prostředky. Jak už jsem zmínila, za celou myšlenkou stojí pan Anatolij Eduardovič Junický. Je to autor a generální konstruktér vlastně strunných technologií Junického a zároveň je to člen Federace kosmonautiky Sovětského svazu. Pan Junický je autorem více než 150 vynálezů a je předsedou dozorčí rady
vlastně společnosti Strings Technologies. Fotku pana Junického již vlastně každý z vás viděl a věřím, že i spousta z vás měla možnost se s panem Junickým osobně seznámit nebo ho osobně vidět, potkat. Vím třeba Marcelka Danielisová, kterou tady dneska vidím, že také měla možnost se s panem Junickým potkat na Inotransu 2018, stejně tak jako já. Na mě to zanechalo opravdu veliký dojem, protože přestože pan Junický dokázal oslovit celý svět, dokázal oslovit milion lidí, kteří za ním stojí, tak zůstal člověkem, který je nesmírně skromný, čestný, který je ohromně milý a přívětivý ke každému, kdo se s ním chtěl potkat. Pro mě je důležité následovat člověka, kterému věřím. A nejsem v tom rozhodně sama, protože je to právě osobnost pana Junického, která přivádí nové a nové zájemce o naši technologii. Marcelko, je to švihák, ještě navíc správně. My se tady teďka vracíme do začátku vlastně té startupové fáze, jak jsem říkala, která začala v roce 2015. A můžeme se podívat na to, jak začínaly práce na ekotechnoparku v Marina Gorce. Výstavba ekotechnoparku byla nesmírně důležitá a je klíčová pro celý ten projekt, protože mi jistě dáte za pravdu, že to, co má pan Junický v hlavě, bylo potřeba přenést do reality. Bylo to potřeba opravdu postavit, předvést, ukázat, že to funguje a to nejde nijak jinak, než začít opravdu vytýčit si pozemek, získat všechny souhlasy, oprávnění a začít stavět. Tady vidíte, že vlastně na tom tankodromu nebylo opravdu vůbec nic, začínalo se od ničeho a každý, kdo vlastně již byl se v ekotechnoparku podívat, může opravdu i s údivem žasnout nad tím, co se podařilo. V roce 2016 se nám vlastně v ekotechnoparku v Marina Gorce podařila první jízda našeho unibajku. Byla to velice významná chvíle pro celou společnost a hlavně ta chvíle, která i ukázala, řekněme, nepřejícím lidem z toho biznesu, který je okolo, že je možné to, co pan Junický měl jenom na papíru, že je možné opravdu dokázat. Ten unibike, který vidíte na obrázku, byl zároveň v tom roce 2016 představen na výstavě Inotrans v Berlíně v tom roce 2016 a sklízel tam veliký úspěch, sklízel veliký obdiv. Nejen z toho důvodu, že to byl jediný funkční dopravní prostředek, který byl na výstavě vystavován. Ostatní společnosti vystavovaly pouze makety, zatímco my jsme opravdu měli funkční vozidlo. Ale i z toho důvodu, že to je něco úplně nového. Samozřejmě na Inotransu byl jeden vlak vedle druhýho. Většinou měli udělaný pokrok v tom, že měli zabudovanou Wi-Fi v každém vagónu, nebo že měli nové polstrované sedačky, ale upřímně to jsou věci, které nezvýší bezpečnost dopravy, jsou pouze estetické a to jsou věci, které nejsou pro nás až tak jakoby důležité. Pro nás je přednostní to, že budeme šetřit životní prostředí, že budeme jezdit levněji, že budeme jezdit bezpečněji a že dokážeme něco, co tady vlastně ještě nebylo. Posuneme se kousíček dál. Tady již vidíte obrázky stále ještě z rozpracovaného ekotechnoparku v Marina Gorce, ale už vidíte ten pokrok. Už vidíte, že tady vlastně bylo postaveno 5 tratí, dnes už je jich 6, i s tou nákladní, která se v tomhle okamžiku teprve stavěla. Vidíte, že byly postaveny pilíře, vidíte, že byly postaveny trasy, že byly postaveny budovy a navíc vlastně byl i vysázen vlastně sad stromový, kde každý investor, který vstoupil do projektu a koupil balíček, myslím, za $5,000 a více, má v ekotechnoparku svůj strom se svým jménem. A krom toho je tam vlastně i muzeum Skyway, které já tady nemám vyfocené, ale které bylo pro mě důležité.
V tom roce 2016, když jsme s projektem začínali, jsem se opravdu často společně s manželem a se všemi, kdo do projektu vstoupili, setkávala s tím, že je to letadlo, že je to pyramida, že je ten projekt nesolidní a tak dále. A ačkoliv já jsem mu věřila, nejen já, ale i spousta lidí z mého okolí, tak takovou tou poslední kapkou, která mě úplně přesvědčila, bylo právě to muzeum Skyway v Marina Gorce. Já jsem si říkala, přece není možný, aby někdo stavěl muzeum a chtěl to dělat na rok, na dva. Tady vlastně z toho je vidět, že pan Junický myslí na to, že to tady bude i za 50 let, za 100 let, za 150 let. A vlastně každý, kdo zainvestoval, mám pocit, do dubna 2016, i kdyby sebe menší částku, tak tam má své jméno. A bude moci s hrdostí říct si svým dětem, svým vnukům, já jsem u toho byl, já jsem pomohl téhle dopravě na svět a můžete se tam jít kdykoliv podívat a ověřit si to na vlastní oči. Takže Ekotechnopark v Marina Gorce byl nebo je stále i do dnešní doby neskutečně důležitý, protože se v něm odehrávají i mezinárodní jednání, jsou tam mezinárodní návštěvy vlastně z vládních kruhů ze zemí, které mají zájem o to zavést naši dopravu do svých zemí. Bylo samozřejmě důležité neopomenout ani certifikační proces a právě certifikace našich kolejových vozidel probíhají v Ekotechnoparku v Marina Gorce, kde se opravdu zkouší nejprve jízda pomalu, potom se zátěží, zkoušejí se různé i bezpečnostní situace, abychom prokázali, že i když se nám třeba dostane něco do cesty, že naše vozidla jsou natolik chytrá, že dokáží zastavit před překážkou, dokáží i couvat, pokud by náhodou se objevila nějaká překážka jedoucí proti. Takže ta certifikace je udělána pro každé vozidlo, které jsme do současné doby vyvinuli a je v současné době platná pro rusky hovořící země, pro Bělorusko, ale já jsem to chtěla říct až nakonec, ale když už jsem se k tomu dostala, tak to řeknu teď. Vlastně minulý týden nebo před 10 dny byl zahájen certifikační proces i pro evropské země. Je to velice důležité, je to stěžejní krok, protože, jak už jsem říkala, naše doprava má být globální a nemá být pouze v Bělorusku, ale má obsáhnout jak Evropu, Dálný východ, má obsáhnout i země Jižní Ameriky a podobně. Takže certifikační proces naší první tratě byl dokončen v prosinci 2017 a byl to velký dárek pro každého, kdo již v projektu byl. Já pana Junického ráda srovnávám s velikými muži dopravy, s velikými muži svých dob, jako byl George Stephenson, Henry Ford nebo Edward Boeing. Všichni jistě tato jména znáte a já jsem přesvědčená o tom, že nebýt těchto mužů, tak by pokrok v dopravě nebyl. Mužové to mají zkrátka a dobře v sobě, chtějí vymýšlet nové a nové věci, chtějí posouvat věci dál a je potřeba, aby ten prostor měli. Pokud by George Stephenson neměl sen o tom, jak udělat železnici, do dneška bychom ji tady neměli. Pokud by Henry Ford neměl svůj nápad, jak postavit vozidlo na čtyři kola, dát mu volant a motor, tak bychom se možná dodnes proháněli na koních. A kdyby nebyl pan Edward Boeing, který sice nevymyslel letadlo, nepřišel s tím jako první, to víte, že byli bratři Wrightovi, ale pan Boeing to uvedl v život tím, že získal prostředky na to, aby se to podařilo. A stejně tak i pan Junický schání prostředky na to, aby se to podařilo. A potřebuje každého jednotlivého člověka, který přišel s otevřeným srdcem a podpořil ten jeho projekt. Takže já jsem přesvědčená, že velice brzy bude i pan Junický v učebnicích a to mě vlastně přivádí k myšlence, že už se to tak děje, protože pan Junický má
vlastně svou vlastní univerzitu, kde se vyučuje doprava junického. A další vlastně univerzita se staví v Arabských Emirátech, kde i tam se budou studenti vlastně zdokonalovat a učit se to, co je strunná doprava, abychom tady měli širokou, širokou základnu odborníků. Další obrázek naší dopravy, jak už jste asi viděli na začátku, jenom chci tady říct, že společnost se nezaměřuje pouze na osobní dopravu, ale zaměřuje se také na nákladní dopravu, která možná naši planetu v současné době tíží nejvíc. To jsou neskutečná množství kontejnerů, která se musí přepravit každý den z jednoho místa na druhé. Je to neskutečné množství kamionů, které projede skrz všechna města v Evropě. My si možná vůbec neumíme představit, jak dlouhá by ta kolona byla, kdybychom je postavili jeden kamion za druhým. Takže nákladní doprava je další vlastně věcí, které se věnujeme a která má obrovský zájem ze stran investorů, nebo je o ní obrovský zájem ze stran investorů. Vidíte tady nákladní dopravu kontejnerovou Unicont, který by měl vlastně do konce tohoto roku být postaven v Arabských Emirátech, měl by být vyzkoušen. A já věřím, že tomu přesně tak bude, protože když pan Junický něco řekne, tak to platí. Podívejme se na to, co jsme dokázali vlastně vytvořit za necelých 5 let provozu. Vidíte, že naše řada těch dopravních prostředků už je celkem široká a vlastně podařilo se vyrobit 9 prototypů kolejových vozidel. Vidíte, že z toho jsou 2 nákladní vozidla, je to Unitrack, Unicont, a to nemluvím o tom, že vlastně společnost má ještě i přepravníkový pás na sypké náklady. Všechna tato vozidla vlastně procházejí tím testovacím obdobím, některá nebo většina již má své certifikáty, ostatní se stále ještě připravují. Už jsme se zmínili i na tom, jakým způsobem jsme konkurenceschopní. Vlastně regionální kurátor pro Českou republiku jedná i s vládou nebo s představiteli vlády, nebudu říkat z jakých politických stran, protože politika sem nepatří, ale má různá jednání s hejtmany v různých městech. A každý z těchto lidí, kteří se zajímají o dopravu a jsou lidmi na svém místě, jsou udivený tím, jaké my máme parametry naší dopravy, jak jsou nízké naše investiční nebo provozní náklady, jakou máme nízkou spotřebu energie a oproti tomu, jaká je vysoká přepravní kapacita. A co je nejdůležitější, jak vlastně nízká je dopravní nehodovost. Já jsem ráda, že politici ve všech zemích se začínají zaměřovat i na to, aby snížili znečištění životního prostředí. A spousta z nich si to dává i za svůj cíl. A proto vlastně, když jim manžel představuje tuto dopravu, tak jsou udiveni i tím, že to znečištění životního prostředí je u nás opravdu minimální, protože my jsme opravdu energeticky soběstační a vystačíme si s přírodními zdroji. Ocenění, patenty. Na stránkách Skyworld Community vlastně každý, kdo má otevřený svůj kabinet, tak se může podívat na to, jaká ocenění vlastně Skyway již získala. A když je řeč o patentech, pan Junický má vystudováno i patentové právo a on tohle to neponechává náhodě, protože ví, že konkurence je veliká, naši nepřejícníci nespí, když to takhle řeknu, a samozřejmě by se chtěli mnohdy i třeba přiživit na tom, co pan Junický vymyslel, ale věřte tomu, že on to má chráněné svými patenty a že ten vlastně celý dopravní systém je dobře, dobře ochráněn. My tady budujeme něco úplně nového. Budujeme něco, co dokáže vlastně zlepšit život každému
kdo vlastně bude v blízkosti, kdo se na tom podílí, i když se nepodílí, ale bude to jednou využívat. Ta cesta na svět není jednoduchá, ale my už jsme dneska ve fázi, v té fázi, kterou vidíte právě na tomhle obrázku, my už nejsme pod zemí. My už se úplně nepereme s tím nepřátelským prostředím tady ve formě asfaltu. Ale my už vlastně rašíme, my už rosteme, my už kveteme a vlastně dostáváme se na to světlo světa. Rozšiřujeme se stejně tak jako tahle drobná květina a vlastně nebude to trvat dlouho, kdy na ten dopravní trh opravdu vstoupíme a kdy budou podepsány kontrakty, tak jak to pan Junický slíbil ve svém videoblogu, který natáčel v té koronavirové pandemii nebo epidemii ve svém prostředí v ekotechnoparku v Marina Gorce. Základem vlastně celého patentu je strunná kolejnice. Já bych se tady úplně nerada dostávala do nějakých technických záležitostí, protože to není moje parketa, každý umíme něco jiného. Pokud by vás zajímaly technické parametry, tak myslím, že webinář pana Rudy Weigla nebo webinář regionálního kurátora vás v tomhle uspokojí. Ode mne pouze to, že vlastně je toto základem vlastně toho patentu, že v kolejnicích vedou předpjaté struny, že je to celé vlastně zalito ve speciální betonové směsi a hlavně to, že povrch té kolejnice je naprosto hladký, bez dilatačních spár, umožňuje vyvinout vysoké rychlosti a tím, že tam nejsou ty dilatační spáry, tak je naprosto pohodlný a bezpečný. Abychom mohli uspět v konkurenci, bylo potřeba vyvinout více než jeden model od každého typu kolejových vozidel a na to je samozřejmě potřeba mít i prostor výrobních hal. Vy tady vidíte vlastně jednu z hal, které společnost v současné době vlastní. A já to tady mám proto, abych zdůraznila jednu věc. My už dnes nevlastníme vlastně pouze podíl na duševním vlastnictví pana Junického tím, že on to vložil do své startupové společnosti, ale máme svůj podíl i na tom hmotném majetku, na tom, co se buduje a co je opravdu, co někde stojí, co si můžeme osahat a těch prostor je stále více a budou přibývat. Tím, jak je zájem o naši dopravu, tak samozřejmě je velký důraz kladen na to, abychom dokázali tu poptávku uspokojit. Takže ano, i budovy se rozšiřují a majetek společnosti se rozšiřuje a tím pádem my můžeme mít stále větší jistotu toho, že je o naše peníze dobře postaráno. Tady již vidíte vlastně záběry z druhého ekotechnoparku. My jsme zatím hovořili pouze o tom, který se staví v Bělorusku, ale tady vidíme vlastně začátek výstavby nebo vlastně první pilíř, který byl postaven ve Spojených arabských emirátech v městě Šarže. Byli tam pozváni vlastně top experti, kurátoři z celé země a byla to, nebo je to, veliká věc, protože Spojené arabské emiráty jsou k nám velice přátelské, jsou nám otevřené, protože oni vidí ten potenciál, který společnost má. Tak, posuneme se dál. Tady už vidíte vlastně reálné fotografie, kde se nám ve Spojených arabských emirátech rozjel unibus a tento unibus tam je testován právě pro tropické podnebí a je to zase důležitá věc. My už, jestli vlastně dobře vnímáte to, co já říkám, víte, že máme certifikace pro Bělorusko, pro rusky hovořící země. Máme již téměř hotové certifikace pro Arabské emiráty a nyní začínáme dělat certifikáty pro Evropskou unii. Takže ten krok je tady připraven a je to opravdu všechno v běhu.
Navíc jsme vstoupili do digitálního prostředí. Já vím, že tohle je věc, na kterou si budeme muset všichni teprve zvyknout, kterou si budeme muset osahat, protože nemáme úplně pod kůží vlastně platit prostřednictvím tokenů nebo platit prostřednictvím kryptoměn, ale doba se mění a bylo nutné, aby naše společnost udržela krok i v tomto směru. Vlastně byl vyvinut SVG token a vlastně každý, kdo bude mít zájem provozovat nebo nakupovat naši dopravní technologii, tak to bude dělat právě přes SVG tokeny. Ten nákup SVG tokenů je v současné době otevřen pro každého, kdo má zájem a ty podrobnosti najdete na stránkách SVG.io. Tak já jsem vám sem napsala pod jménem Milana Trčky SVGIO a určitě bych vám doporučila, abyste si ty stránky otevřeli přes Google, protože oni se vám automaticky přeloží do českého jazyka a najděte na těch stránkách všechno, co o té naší dopravě potřebujete vědět. Je tam zveřejněn takzvaný white paper, bílý papír, kde je náš projekt popsán do posledního detailu i s tím, co se plánuje v nejbližší době. Můžete na té stránce najít vše o tom, že se plánuje například komplex dopravy uhlí v Mongolsku, že se buduje dopravní komplex ve Spojených arabských emirátech, že je rozpracován nebo již téměř u konce dopravní komplex pro moskevský region a je tam spoustu dalšího. A byl to nezbytný krok, vlastně, který společnost udělat musela, i když původně nebyl zahrnut do těch 15 etap, o kterých jsme mluvili na začátku. Svět se mění a my v tomhle nemůžeme zůstat spát. Naše společnost se musí měnit společně se světem. A to nám navíc nestačí. My bychom rádi udávali tón. Udávali bychom rádi směr, kterým se to bude pohybovat. Tady již vidíte, jak ekotechnopark vypadá v současné době, kdy je již vlastně postaven. Tady již vidíte, že je 6 tratí a možná vlastně tady ještě je výstavba úplně vpravo té tratě pro přepravu Unicont. Tady vidíme rozestavěnost vlastně v šarže. V současné době musím říct, že my jsme jako jediní ve Spojených arabských emirátech postavili ekologický dům celý ze dřeva. V Emirátech není možné stavět ze dřeva, bylo potřeba oběhat spoustu povolení a přesvědčit šejky, aby nám to vůbec povolili. A celý náš ekologický dům je již dostavěn. Tady vidíte, jak ty práce pokračovaly, že už opravdu se to chýlilo ke konci. Dnes již vidíte, že je i osázen zelení, která v těch tropech roste. Ale co je důležité, vidíte, že už se tam staví druhá trasa pro to, aby se tam dělala certifikace dalšího druhu dopravy. Tohle je jeden z pilířů, kterých je dnes již mnohem více. Těch pilířů se postavilo za minulý měsíc 48. Podle mě je to důkazem toho, že ty práce tam jdou opravdu velice rychle. Nehledě na to, jak ohromné je tam vedro a jak špatně se tam lidem pracuje samozřejmě v těchto podmínkách, tak my jsme za jeden den dokázali postavit 1,5 pilíře. Za 30 dní 48 pilířů. Takže i když během té složité situace, která ve společnosti nebo ve světě je, kde jsou omezeny různé firmy, snižují se stavy, tak my pokračujeme. Pokračujeme v té práci a vlastně vidíte, že ty pilíře jsou již připraveny pro to, aby se mezi ně natáhly struny a aby se po nich rozjel další náš poklad, naše další vozidlo. Proč se Skyway staví tak dlouho? Já nemám pocit, že by se stavěl dlouho, protože je potřeba vlastně počítat tu novodobou historii projektu. Od toho roku 2014 vlastně ubíhá teďka 6. rok a to proto, aby se zavedla nová doprava, není dlouhá doba.
A navíc my opravdu nestavíme jedno auto, neměníme design, nevymýšlíme změnu palivu, ale děláme to všechno úplně od začátku. A i když se nám mnohdy může stát, že bychom, nebo zdát, že bychom chtěli, aby všechno bylo rychlejší, jsme mnohdy netrpěliví, tak já oceňuji to, že se pan Junický nedá tlačit do toho, aby to uspíšil, ale že jde mu o to, aby to bylo kvalitní, aby to opravdu vydrželo na velmi, velmi dlouhou dobu a aby ten projekt byl nenapadnutelný z jakékoliv strany. Pojďme se nyní podívat na to, co nám společnost připravila, jaké nám připravila investiční nabídky. Každý, kdo ve společnosti je, uvítal nabídku Step Up 2021, tedy vkročme správně do roku 2021 a zajistěme si, nebo mě opravte, vlastně svoji budoucnost i v příštích letech. Dneska už všichni vnímáme, že nám přichází nějaká krize, ať je uměle vyvolaná, nebo ať prostě měla přijít. A začínáme se zamýšlet nad tím, co se svými prostředky, které máme uložené v bankách, protože může přijít inflace, může přijít cokoliv, co si na nás vláda vymyslí a nikdo jiný než my se o nás nepostará. Nám tady společnost nabízí zhodnotit své prostředky buď to 50krát nebo 90krát, podle toho, jak moc jsme ochotni do nich vstoupit a jak moc do nich chceme zainvestovat. Jak už jsem říkala, můžeme získat diskont 50 nebo 90. Pokud bychom si zaplatili $50 měsíčně nebo zavázali se k tomu, že budeme platit $50 měsíčně, což při dnešním kurzu je zhruba 1150 korun měsíčně, nebo $600 najednou, tak nakoupíme 30 tisíc podílů vlastně společnosti. Těch 30 tisíc podílů společnosti do budoucna znamená $30 000. A vlastně nakupujeme majetek společnosti v hodnotě téměř 670 tisíc korun. Takže zkusme se zamyslet nad tím, jestli těch 1150 korun měsíčně opravdu nemáme k dispozici teď, kdy ta krize ještě není hluboká a kdy opravdu si můžeme ochránit své těžce vydělané peníze a můžeme vlastně získat majetek společnosti, která má ohromný, ale ohromný potenciál. Pokud jsme odvážnější a nechceme být opravdu přízemí, tak společnost nabízí ten diskont 1 ku 90. Pokud máte v úmyslu investovat $100 měsíčně po dobu dalších 12 měsíců a nebo $1200 najednou, získáváte 108 tisíc podílů. Já když to přepočítám dnešním kurzem, který teda beru za 22,20, protože dolar šel malinko níž, tak za tuto částku si dokážete zajistit majetek v hodnotě téměř 2 miliony 400 tisíc korun. Myslím si, že je to majetek, který běžný člověk, který je opravdu zaměstnán, mnohdy nedokáže naspořit za celý život, protože já nechci být škarohlíd, ale myslím si, že lidé, kteří pracují 8 nebo 12 hodin denně a jdou od výplaty k výplatě, tak málo kdy mají možnost si něco dát stranou. Ale tady se nabízí příležitost dát 2300 měsíčně po dobu 12 měsíců a zajistit si trvale rostoucí příjem, protože z našich podílů samozřejmě budou v případě zisku vypláceny i dividendy a to stále, dokud se nerozhodneme ty své podíly prodat. Naše podíly jsou zajištěny takzvanou konvertibilní úvěrovou smlouvou a ta je velice důležitá, protože společnost Skyward Community se zavazuje ty naše uzavřené podíly, které dnes nakupujeme, v okamžiku vstupu na burzu směnit v poměru 1:1 za veřejně obchodovatelné podíly. Máte to všechno ve svých kabinetech.
Můžete se podívat na znění té konvertibilní úvěrové smlouvy, která je tam tedy vedená v anglickém a ruském jazyce, ale máme ji k dispozici samozřejmě v jazyce nám mnohem bližším ve slovenštině. Pokud byste někdo měl zájem získat znění té konvertibilní úvěrové smlouvy, určitě mi dejte vědět, ráda pošlu na e-mail, nebo případně možná někdy pošleme vlastně všem do sítě, abyste ji měli k dispozici. Každý, kdo podpoří naši společnost, získává certifikát, získává od společnosti potvrzení, že nakoupil své podíly a vlastně tento certifikát je možné si nechat zaslat poštou domů za cenu 10 dolarů a můžete ho mít doma, aby bylo jasné, že jste majiteli, že vlastníte podíl strunné technologie pana Junického. Každý tento certifikát je vedený na jméno, je tedy jasné, že ty naše investice probíhají naprosto čistě, legálně, probíhají tak, že každý, kdo si zakoupí, musí projít verifikací, ověřit se podle občanského průkazu a je také v okamžiku, kdy nakoupí, zapsán do registru ISIN, kde se to už nedá změnit a je tam jednou provždy veden jako majitel. Tento obrázek tady mám pouze jako příklad toho, že je možné, a už se to opravdu stalo spoustě lidem, že za pár peněz, které investovali do něčeho, co na trhu ještě není, že investovali někam, kde uvěřili tomu, že je to úžasná věc, tak byli opravdu bohatě odměněni a dokázali změnit svůj život a život svých dětí a vnoučat. A všichni jistě znáte společnost Google, Apple, Microsoft. A podívejte se na to, jak vzrostly vlastně ceny těchto společností. Investice Google vzrostla za 16 let o 1 000 000%. To je 5 208% měsíčně. A jak jsem říkala, my tady budujeme největší biznis, který na světě je dopravní biznis. Takže bychom se třeba mohli srovnat s Boeingem, kde já už trošku hůř vidím, kde v prosinci 2015 byla cena 138 585 dolarů za akcii. Nechci to ani přepočítávat, protože by to bylo ohromné číslo. Jenom chci říct, že to, že jsem před chvilkou řekla, že můžete získat za 23 tisíc korun 2 miliony 400, není utopie. To je realita. To je to, že to je něco, co byste teďka měli chytit za vlasy tu příležitost a té se držet a nabízet i svým známým a kolegům, kamarádům, kteří by si také jistě zasloužili zajistit své rodiny. Bylo nedávno, vlastně každý rok společnost pana Junického zveřejňuje své výsledky za minulé roky. Já jsem tím velice nadšená, protože vlastně výsledky hospodaření jsou uvedeny na našich stránkách a pro mě je to důkaz toho, že chceme být velice otevření a transparentní. Není tomu jinak ani za rok 2019 a zhruba před 14 dny vlastně společnost zveřejnila audit za rok 2019 provedený Národním vlastně úřadem pro účetnictví a je to zveřejněno na našich stránkách, buď to v angličtině nebo v ruštině. Je to samozřejmě i ke stažení celý tento dokument a pokud byste o něho měli zájem, myslím si, že i když vlastně si část skopírujete do překladače, tak vám bude úplně jasné, co která kolonka znamená. Můžete se na hospodaření společnosti vlastně podívat sami a přesvědčit se o tom, že skutečně nějakým způsobem stoupáme. A co je pro mě důležité, je, že nemáme naprosto žádné dluhy, že společnost nedluží nikomu ani dolar a tím pádem nejsme nikomu zavázáni, kromě investorům, kteří podporují vlastně naší technologii a kteří za to vlastní podíl ve společnosti.
O tomhle jsme již mluvili. Moje velká radost, že vlastně byla zahájena certifikace v Evropské unii. Já věřím, že bude brzy dokončena, protože ona se příliš neliší od té běloruské. Tam je potřeba získat vlastně souhlas anebo potvrzení o shodě, takže věřím, že to nebude trvat příliš dlouho a certifikaci pro Evropskou unii bude společnost vlastnit. Nevím, jestli jste byli účastni na online maratonu pro Českou a Slovenskou republiku, kde vystoupili vlastně přední lídři obou zemí. Já jsem z toho měla velice dobrý pocit, protože vždycky, když se můžeme sdílet o tom, jaké máme pocity, co nás ke společnosti vedlo, jakou s ní máme zkušenost, je moc důležité prostě občas si to připomenout a ujistit se, že v tom nejsme sami, že je nás stále víc a víc lidí, kteří mají to srdce na správném místě. Já věřím, že brzy bude záznam z tohoto online maratonu a že vám ho pošleme e-mailem nebo do našich facebookových skupin, tak jak jste zvyklí. Co bych chtěla zmínit jako poslední záležitost dnešního večera, je, že se bude konat první konference roku 2020. Vy asi víte, že byla plánována před prázdninami, bohužel nám to koronavirus znemožnil a museli jsme to posunout dál. Takže se opravdu velice těšíme na to, že se s vámi uvidíme po dlouhé době. Konference se bude konat 6. září, to znamená už docela blízko, takže už je možné se hlásit na konferenci. A bude se konat bude se konat v hotelu Fabrika v Humpolci. My jsme schválně zvolili Humpolec. Já vím, že pro brněnské, kteří byli zvyklí, že jsou konference, u nich je to trošku změna, ale ten Humpolec se nám zdál opravdu tak asi na středu republiky, aby bylo možné, aby přijeli jak lidé z Prahy, tak z Plzně, z Karlových Varů, z Hradce Králové, z Ostravy, aby tam zkrátka a dobře nikdo z vás nechyběl. Uvidíme se poprvé po dlouhé době a já opravdu apeluji na každého z vás, abyste pozvali lidi ze své sítě, aby měli možnost zeptat se na to, co je zajímá, aby měli možnost prodiskutovat věci, které jim nejsou jasné, protože budeme tam na to mít vyhrazen prostor, taková ta otázka, odpověď, to, co přesně vás trápí. Takže s pozvánkou nakonec přijďte všichni 6. září ve 12 hodin vlastně začínáme prezentací, ve 13 hodin začíná konference jako taková. Přijďte se potkat, přijďte pobejt a věřím, že se tam všichni společně uvidíme. Naše 3/4 hodinka je za námi. Já jsem opravdu moc ráda, že jste tady se mnou zůstali, že jste si poslechli, doufám, alespoň něco nového. A věřím, že se brzy uvidíme, ať na veřejné prezentaci, nebo na konferenci, nebo třeba zase takhle skrz obrazovku. Přeji vám všem krásný večer. Přeji vám všem hodně štěstí ve vašem osobním životě i ve vaší práci a jsem ráda, že jste tady s námi, že budujete Skyway a